Tak povykládaj o svojej tradici. Ani ty kňapky, to vypadá jako nějaké takové co děláte. Já jsem to zase zdědila, tkával můj děda, jako to se to dědilo z generace na generaci u nás, vlastně byly ty tkalcovské stavy v každém domku. No, takže já jsem vlastně skončila školu a dnes vlastně práci. Takže jsem oprášila vlastně starý stav po mém dědovi a... Máte starý stav? Ano, starý stav ještě mám, no. Ukažu vám volárník, který budu mít. Vážený, byl byste takhle... Tatínko, zůstaň tady. Tatínko. Děkujeme. Nejseš taky? Ona bude mě stojí. Jo, ale nechci vás obtěžovat. Jsme tady správně. Usměv. Děkujeme ti tisíckrát. Hodně zdravíčka. No, Martine, tak tady je focení, že to? Můžeme to zveřejňovat na sociálních sítích? Ne. Aby se nás nezažadovali. Tam určitě ne. Tak ten. Moc vám odměňujem a máme vás rádi. Děkuju. Naše dcera taky pracovala v diplomacii, ale to už je... Aničko, tu jednu bekovku zkus knížetový, když to... Ale nějakou horňácku by to jasné, měla. Jasné, buď tak hodná. Nějakou horňácku. Která mi pasovalo. Modrou. A to jsou stejně veliký. Dívej, tady taky pěkný. Jasné. Musím zkusit. Taky modrou. Když jste chytali něco, určitě. Okay.
Perfect. Oh, perfect. Thank you so much. If you want to go to Gothenburg, call me and I will give you a guide. I would love to go to Sweden. For the moment, I don't see a chance. Okay. Because it's a wonderful country. Yes, sir. Yeah. Beautiful. Yes. There was earlier times there was some time, but now I didn't have the chance. I understand. Yeah. And are you enjoying this? Oh, yes, yes. Okay. Very I love good. This. Okay, thank you so much. Já mám ochomlej kokos. Když tak najde mě nějakou větší. Je, ne. Dobrý. No, větší má. Já potřebuji největší, co má. Větší, no. To chce zkoušet, já tam nemám čísla. Chci jedně zkoušet. Tady malá. Malá. Jenom na temeno. Největší, co má nějakou růstu. Tadle. Ta je dobrá. Okay. Jo, jo. Taky není. Taky je malá. To je můj vždycky. No, proč má tak velikou hlavu ten kníže? Já mám příliš velký kokos. Ale to je jako dobrý, ale ne? Kdyby to něco bylo. Ale ne. Nejde o objemný, když ho obča. Jestli vás můžu pochválit, tak... Tohle tady větší, ale to už není s tím vzorem. No to ne. A aspoň víme, že to... Tak musíme udělat. No. To musíme udělat, Hanko, musíme udělat na příští. Uděláme na míru. Uděláme na míru. Uděláme na míru. Potřebuji, ale... My tady budeme 27. října, horňáci. A dobrý. Já mám 61. 61 obvod. A barvu jakou byste si přál? Takovou horňáckou, modrou, takovou to. Takovou nějakou. Modrým. Ano, bez vás. Dobře. Uděláme si srandu, že si dáme spolu fotku s ním? Ano, dobře. Můžu vám ji teda dát? Dobře, tak to. Zkuste to. Můžu udělat srandu, opravdu. Zkuste ještě tyhle, zase dát trošku větší. Všechny to. Ono se teda trošku povolí, ale jako... Je. A tahlo by to asi. Jde to. Tak jdeme. Jde to? Jde to? Jo, nebo to nejde dát. Já mám příliš velkou hrali. No to krásné. Ani víc, co je to? Poprvé se s váma chodí. Martine, krásné, děkuju, děkuju. Se podívat ještě. Jako kdybych byl Ježíško. To je zmijavý, zmijavci, zmijavkyně. Zmijavý. Mě za hranicami. Kusek za Horňáckem. No ale, co by to taky Horňáckem? Děkuji vám. Děkuji. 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 Děkuji.